Tenhle už jsme v nabídce objevili až nedávno. Mě osobně zaujal tím tvarem. A mám tyhle ty celokovový kreace rád. Navíc má atypickou pojistku. No, tady ta zadní část. Třeba nadzvednout. To tam zaskočí do tohohle zoubku. Zajímavé řešení. Cvrkáte se vyžívá v neobvyklých pojistkách. Ta čepela trošku ze spiderkova těla.